Přichází Šárka Janečková ze Sudoměřic, je třetí z rodiny Janečkových, kteří tady dneska vystupovali. Vy jste celá taková umělecká rodina. Přednedávnem jsme vás viděli tam na vrchu na greenu, na stage. Na co jste tam hrála? Na kytaru a na flétnu. Na kytaru, na flétnu. A ještě na něco hraješ? Na klavír. Takže jsi taková hodně muzikální. A ještě co tě baví? Zpívat mě baví. Zpívat tě baví. Mám tady pořád to judo, tam taky pořád chodíš. Jo, pořád. A to tě baví? Jo. Jo, tak je to určitě praktické do života. Za chvilku budeš větší, bude se ti to třeba hodit. A máš tady teda taky to natáčení na TikTok, takže to děláte asi se ségrou. Jo. Jo. A co nám dnes zaspíváš? Kdyby mě tak bylo? Jo. Jo. Tak jo, můžeš.